na pořadí 19. koncertu našeho dva roky odkládaného turné Kabát 2020-2022 tady ve Zlíně. Dva roky zpoždění, ale vše špatné je někdy pro něco dobré. My jsme aspoň měli čas zadělat naše nový album, který samozřejmě tímhle turné taky propagujeme. Takže zatímco my ve studiu solo stříhali, vymýšleli texty, nahrávali, mazali v pekle. Yeah.
všech postelí. No, pojďme se podívat ještě hlouběji, kde než je samotný peklo. Samozřejmě pojďme za těma, co hlouby země, za chabého svitu kahanů, hrubou to naše černý zlato. Vítejte dole v dole. Thank you.
Tak nějak jsme to zvládli.
španělský skrán, za ní španělský dení, hladí po tváři, jak kasna děty z ní. Oh,
že proti ním, kdo bojuje, tak asi ten život nemá moc dlouhej a ten, kdo si ho chce prodloužit, tak musí dělat to, co je v další tisíce. Kdo si nechce ruku spálit, ten musí mlčet anebo chvát. Oh,
nehoříš? Máš je mi. Super už hlavě křeču. Dobře, se poskneš aspoň trošku. My to se vozíme tím, oni nebyla jen zima na zimáku, tak je to vyřešený tímhle. Tak, dáme si píseň hodně starou. Kolek pro mě, starý brachu. Píseň, když jsme ještě na akustické kytary hrávali po restauracích a vyzvávali jsme naše oblíbené songy, tak si dáme jednu. Zase máte možnost, teď je to pomalejší pecka, je to hodně stará pecka, většina z vás nebyla ani na světě. A ty, co byli ještě, měli ještě zdraví játra, ale byli přátelé. Ano, je to písnička Starý bar. Yeah!
jste lístky nevyhodili třeba? Že jste si pak i během turné někteří z vás lístky dokoupili, takže děkujeme za to. Že jste to turné nechali padnout, za to vám chceme. Žijte dlouho, žijte blaze, žijte!
to konec samozřejmě ještě není, že? Původně to měl být konec. Máme tady ještě jednu písničku. Ano. Máme písničku, s kterou jsme na festivalu moderních písní vyhráli, protože ona je moderní pořad. Tisíckrát jsme ji vyhnili, tisíckrát se vrátila ještě modernější. Takže přátelé, zaspívejte s náma teď už opravdu poslední písničku večera. Moderní! Patrocinio.